Ludvík Lazar za mého, ačkoliv je občanem světa a jeho vynález je dědictvím o významu, řekněme, univerzálním a světovým, tak bez pochyby se narodil na území Polska a polština byla jedním z jeho rodných jazyků. Takže když tato nabídku jsme dostali, tak velice rádi jsme ji přijali i s ohledem na to, že vlastně letošní rok je tím 160. od Zamenhofových narozenin. Pro mne osobně Zamenhof je takovým jedním z posledních symbolů toho, čemu v Polsku říkáme Řeč pospolita věru národův, republika mnoha národů, to znamená toho dědictví, odkazu polsko-litevského státu, který v raném novověku držel to území mezi, řekněme, Vartou a Dněprem a který byl kolébkou nesmírně zajímavé, ale především nesmírně pestré kultury, v níž se prolínaly jazyky a náboženství a dokázali, což bylo v tehdejší Evropě náboženských válek de facto unikátní, dokázali společně koexistovat. A Ludvík Zamenhof je jedním z takových posledních, řekněme, nositelů toho odkazu a myslím si, že ten nápad vytvořit nový univerzální jazyk by v jiném prostředí samozřejmě mohl vzniknout, ale to prostředí, z kterého vycházel, ho nějakým způsobem k tomuto dílu predestinovalo. Takže přeju knize vše dobré. Já bohužel zůstanu jenom chvilku, protože musím běžet k dalším povinnostem, ale pevně doufám, že setkání bude zdařilé a děkuji. Děkuji. První, co jsem chtěl, tak to je omluvit autora knihy Alexandra Korženkova, který vás všechny moc zdraví, ale přeci jenom to má z Kaliningradu trochu z ruky. Takže se osobně nezúčastní, ale slíbil, že svým duchem tady bude s námi. Potom bych chtěl představit hlavního člověka, bez kterého by kniha určitě nevznikla, a to je překladatel Jindra Košťálek, který sedí tady. A ale k tomu patří představit ještě jednu osobu, bez níž by mě ani nenapadlo tento projekt realizovat nakladatelství. A to je Ruth Johanan Weiniger, která sedí tamhle vzadu. A já to neumím být slušněji, která mě ukecala s tím, že ta kniha je potřeba a pokud ji nevydám já, který je nakladatel esperantista, takže určitě nevyjde. Ta kniha má dva kmotry. To znamená, ten sudička, který bude přát té části lingvistické, tak toho se ujal předseda pražského esperantského klubu Tomáš Břicháček. Pokud jde o tu spirituální část, o ty projekty spirituální, hilelismus a homaranismus, tak se ujal pan Ivan Štampach. Ještě na to. Samozřejmě, co by to bylo za křest knihy? Kniha je kultura, ke kultuře patří také hudba. A tak prosím Pavlu Dvořákovou o krátkou hudební vložku. A protože jsme na půdě Polského institutu, tak poprosím, aby první byla polsky. Ty vidíš ptáka v loči, jak volný jas, jak plyně sobě až po něba kres. Věc nebo bývá plné vychrův i burš, a zlatu ptáka už nevydať růž, bo volný
to niecele czansa, by spełnić najpiękniejsze sny. Marzenia, wolność to te najjaśniejsze z gwiazd, promyk słońca w gęsty las. Nadzieja. O tom, že Alexandr Korženkov je autor, to už tady bylo řečeno. Já mohu říct, že on je nejen autor, on je světově uznávaný jednoznačně špičkový zamenofolog. A kromě této knihy, která je určena pro překlady na takové seznámení, řekněme, skoro polopopulární, napsal taky tlustou, spíše vědeckou studii o něm, mnohem silnější, a ta teda nevyšla česky, i když je také přeložená do češtiny zásluhou překladatele tohoto. Překladatele jsem představil, Jindřich Košťálek, ale myslím, že je zajímavé taky o něm říct, že je to jeden ze dvou Čechů, pardon, Češka a Čech, takže ne Čechů, že jo, kteří jsou absolventi oboru interlingvistiky a esperantologie na univerzitě v Poznaní. Sám Zamenhof přiznal, že kdyby se nenarodil v ghettu, tak by v životě ho nenapadlo ani tvořit nový jazyk a ani ty myšlenky na ten etický základ všech náboženství, ten jeho původně hilelismus, pak homaranismus, k tomu řeknu později. A tam je právě důvod to, že narodil se v Bialystoku, tam bylo 70% obyvatel židovského původu, ale žili tam 4 etnika. Protože mluvíme o Zamenhofovi, budu i já používat slovo etnikum, protože Zamenhof se zásadně vyhýbal názvu národ, národnost. Byly to 4 etnika, byly to samozřejmě kromě většinových Židů, kteří ovšem neměli vůbec žádná práva, tak to byly samozřejmě, když to jsme z druhé strany, tak to byly vládnoucí Rusové, protože ti zase měli všechna práva, všechnu moc, ale bylo jich tam nejméně, protože Bialystok v té době nakonec stejně jako Varšava patřili do Ruské říše. A kromě toho tam byli Němci, kteří měli teda hlavně tu ekonomickou moc, no a byli tam Poláci, protože to bylo vlastně, je to území, které tam lidi, kteří se narodili, tak se nemuseli nikam stěhovat a byli jednou Poláci, jednou Rusové, jednou Litevci, prostě měnilo se to tam ty hranice. No, už během studia Ludvík Lazar Zamenhof se velice zajímal o židovství jako takový. On tedy vyrůstal v rodině kantora, který byl veliký zastánce toho židovského osvícenství, tak také vychovával děti, dal jim co nejvyšší civilní vzdělání. Ovšem Zamenhof sám ten potom tíhnul spíše tomu sionismu, i když v té době se ještě to nenazývalo samozřejmě sionismem. Takže tam nebudu se... Jo, ale už jako student vytvořil mezinárodní jazyk, který mu dneska říkáme praesperanto. A potom se ovšem stalo to, že ten... I když prameny se různí, není to stoprocentní, ale většina pramenů tvrdí, že když šel studovat do Moskvy, že musel slíbit, že na dobu studiu
studia těch prací na mezinárodním jazyku zanechá, dal to úzkovi otci a ten všechno spálil. Takže potom začal znovu. No, nebudu tady povídat, protože kdybych vám povídal hodně, no tak potom byste si už nekoupili tu knihu. Takže budu povídat málo, ale co musím říct, tak to je, že Esperanto jako projekt, jako jeho první projekt, který stvořil už jako mladík. A to je velmi důležité, protože všude se znázorňuje dědeček Zámenhof, tak by člověk řekl, že to je, ale on vlastně ho stvořil, když chodil na univerzitu. Další, co ho strašně trápilo, tak to byla situace v komunitě Židů. To znamená, že Židi si navzájem nerozuměli, protože jak byli v té diaspoře, tak mnoho tady v okolí mluvilo jidiš, jinde zase mluvili jinak. Hebrejština v podstatě byla pouze jazyk pro náboženské obřady, můžeme říct liturgický, o tom se nemluvilo a Židé si nerozuměli. To znamená původně, i když pokud jde o jazyk, tak ten myslel pro celé lidstvo, ale u těch Židů mu ještě vadilo to, že oni se neliší pouze jazykově, ale že jsou různé skupiny, které mají, i když to tak nenazýval a nenazývá, já bych to řekl pro názornost sekty, nebo prostě směry židovství, mezi kterými také nevládne zrovna nějaké sympatie. No a proto ten jeho první náboženský projekt cílil pouze na židovskou komunitu. Nazval ho podle rabího Hillela, který mimochodem byl současník Ježíšů, a prosím, vaše téma. Já bych vás rád tady, abyste mě vystřídal, ale není čas. Tak to někdy jindy. Tak já to zkrátím, abych nebyl chycen, že vás informuju špatně. A přečtěte si to. Obsah vám nebudu říkat, to si přečtěte tady, ale raději, já věřím, že jste přišli, to, kdo vezme ruku do ruky knihu, začne se do ní a prolistuje, nebojte se té knihy, to nestojí nic. Měli jste možnost si přečíst obsah a teď bych chtěl říct, že to, co tam neměl Alexandr, co jsem tam teda dodal já, ve spolupráci samozřejmě po poradě s překladatelem, tak to jsou přílohy. Cílová skupina byli Židé, roztroušení Židé po celém světě. A Zamenhof jim chtěl dát nějaké,
on sice tomu podle mě velice nesprávně říkal nové náboženství, které by bylo druhé náboženství víceméně, ale v podstatě, když to člověk čte, tak on chtěl jim dát etický základ, který je společný všem. Jenže u Židů nepochodil. A on místo, aby rezignoval, tak naopak si uvědomil, že je potřeba toto rozšířit pro všechna náboženství na světě. Ty základní principy hilelismu i romanismu jsou stejné. Dají se shrnout vlastně do třech bodů. Uznávání existence nejvyšší síly a tu nejvyšší sílu většina lidí a většina náboženství nazývá Bůh. Druhý, že Bůh vložil zákony do srdcí lidí ve formě svědomí. A Zamenhof hlásal to, že každý člověk dokáže rozlišit, co je dobré a co je zlé. Akorát, že ne každý to svoje svědomí poslechne. To znamená, že to je věc jako druhá, že je potřeba poslouchat to své svědomí. No a třetí, to je v podstatě to zlaté pravidlo, které hlásají všichni, někteří pozitivně, některá náboženství negativně, buď tedy jednej s lidmi tak, jak bys chtěl, aby oni jednali s tebou, anebo naopak nečiní lidem to, co nechceš, aby činili tobě. A Hillel tomu dodal, že ostatní jsou jen lidské komentáře. A tohle to vlastně shrnul takhle dohromady Zamenhof. No a teď se dostáváme vlastně k takovému tomu, řekněme, závěru, jak šel od Esperanta přes hilelismus k homaranismu a jak byl nepochopen. Ponechám stranou otázku jazykovou, protože tam víceméně pochopen byl. To Esperanto opravdu, kdyby nedostalo tu ránu ve formě první světové války a ve formě vlastního rozkolu, to znamená, potom se naši esperantisti, kteří ho chtěli reformovat, tak se rozšiřovalo velice dobře. Ale hlavně, pokud jde o ty jeho náboženské myšlenky, začněme u Židů. Pro Židy byl zatracovaný jako bezvěrec. Pro ně prostě byl něco hroznýho, když chtěl dávat stejný základ židovství a třeba buddhismu a já nevím, hledat společné věci. Pro křesťany byl naprosto nepřijatelný, protože pro ně je nejdůležitější vztah mezi člověkem a Bohem. A ten on nechal v pozadí. Protože on vlastně v tom svém učení hlavně se zabýval vztahem člověk k člověku. Jeho korespondence s význačnými křesťanskými duchovními a filozofii je velice zajímavá. Pro ateisty tam je to logicky, pro ty byl příliš náboženský. No a když to shrneme, tak pro všechny byl naivní utopista. Což si nakonec mnoho lidí myslí osud. Přesto jsou náboženství, pro které je přijatelný. Například je to Bahá'í, mimochodem nejmladší, již zmíněná, teda Lydia, nejmladší dcera Zamenhofa, byla bahájistka. Potom je to samozřejmě japonské Omoto, potom je to wonbuddhismus a jako další bych uvedl Legii dobré vůle v Brazílii. Ti všichni jsou vždycky účastní každoročně na Světovém kongresu esperantistů. Já jsem měl to štěstí, že s výjimkou Legie dobré vůle, tak jsem byl v centrech všech těchto třech náboženství, mluvil jsem s jejich nejvyššími představiteli, a musím říct, že skutečně jejich poměr k Esperantu a k Zamenhofovi a k humanismu je velice dobrý. Oh, jako horné pátu,
Mia brusto nur ne saltu for, ja peni vin ne povos mi facila. Ho mia cor, bus longa laborado, ču mi ne ventos en decida hor. Tranquilicio del battato. Ty mojich knih dělám v sídle jednoty tlumočníků a překladatelů. A tam jsem okoukal jednu věc. Oni mají zásadu, která se mi moc líbí, že jenom barbaři polévají knihy. Takže tam jsem se naučil, že při křtu nepolévá se kniha, naopak radši se to leje do krku, než na knihu. A kniha se pokřtí tím, že se nechá kolovat, a kdo jí chce popřát dobrou existenci, tak jí pohladí a pošle dál. Takže já bych takhle, protože jsou tu dvě, já tam pošlu dvě knihy, kdo chce ať to, a pozvu naše dva kmotry, chcete-li sudičky, aby knize něco popřáli. Tohle nechám kolovat takhle a poprosím, první projekt byl jazykový, takže teď poprosím tady předsedu esperantského klubu v Praze, jestli by něco popřál ty knize. Tak dámy a pánové, dobrý podvečer. Já bych rád řekl jako předseda klubu esperantistů v Praze, že tato kniha nás těší hned ze tří důvodů. Jednak je jako propagace tvůrce esperanta, konečně bude nějaká kniha v češtině, pokud se nepletu, žádná taková nebyla, jenom my esperantisté jsme si mohli přečíst různé životopisy, například Monta Privata. Za druhé mě to těší jako další vydavatelský počin Petra Kudlova a autoritelství teď našeho člena našeho klubu a dále samozřejmě to osoba překladatele také člena našeho klubu. Takže hned tři radosti na to přijmou a já si dovolím popřát úspěch od čtenářů a aby zároveň pomohla šířit i základní informace o tvůrci esperanta, na kterou zaměřuji. Ještě máš čas, ještě poprosím. Pana Ivana Štampaka, jestli by jí popřál zase za tu druhou část spirituální. Já jsem se, milí přátelé, přišel s úkolem knihu uvést, protože jsem si připravil podle toho náležitou malou studii o samém Hoffovi, o jeho filozofickém vývoji. Ukázalo se, že nikoli, takže mi zbývá jenom... Ukázalo se, že mám aspoň příležitost, a to rád činím, knihu představit, knihu uvést a popřát jí, aby v českém kulturním a intelektuálním okruhu vykonala své dílo a aby ta Zamenhofová dobová videa univerzálního humanismu dostala současnou podobu a pokud jsme trošku skeptičtí ohledně možnosti něčeho takového, tak aby nás to teď měla povzbudila. Takže na zdraví pan Zamenhofa, jeho jazyku, jeho myšlenka. Na úspěch knížky. Tak.
takovýto závěrečný, avšak důležitý. Děkuji za vzornou spolupráci při přípravě paní Lucie Zakopalové. Moc děkuju. Opravdu jsem tady byl přijatý. Samozřejmě všem těm, kteří tady vystoupili, já je nebudu znova jmenovat, tak moc děkuju. A děkuju, že jsem přijela taky z veliké dálky moje dcera Dana, tamhle vzadu, která vás kasíruje, pokud budete chtít si odnést nějakou knížku. A pro knihovnu si dovolím místí věnovat, protože Zamenhofa už dostali Zamenhofovou ulici. Jinak dodám pořádnou otázku, protože mám říct, že to nezmínilo začátku, že tady knihovna, to jsou tamhle, ta okna, tam probíhají kurzy, právě teď tam probíhají, ale knihovna je otevřená, jen můžete se zeptat zcela zdarma, počovací knížky, především v originálech, tady polský, to znamená pro ty z vás, kteří mluví polsky, tak je to možnost kde k ním přijít, především těm aktuálním současným polským knihám, které třeba ve slovenské knihovně úplně nejsou, takže než paní knihovnice je tam třikrát týdně v programu, tak nejdete otvírací dobu, tak to jenom dodám, že kniha tedy opravdu tam bude a opravdu ta kniha neexistuje. Děkujem. Teď už zbývá jenom neformální část, abych vás nejprve teda ještě požádal Pavlu o hudební, poslední hudební vložku, než projdou ty dvě knihy a vrátí se ke mně. A potom vás pozvu teda podle zájmu buď k občerstvení a přípitku, nebo ke knihám, nejlépe k obému. Takže děkuju moc, že jste sem přišli a věřím, že se zase brzy někde setkáme. Díky. Vaší nátury ke knihám či k vínu a na kousku. A budu se dívat, kam kdo jde. A ty to pojď.